protože takové pozvání se neodmítá. To nevím, ale docela se toho děsím. To bych měl, ale ta by byla taková asi dost intimní, takže asi nepatří na kameru. Já se těším a doufám, že nebudu moc nervózní, protože já to obvykle netrpívám trémou, ale tohle je specifický pořád, takže už se tady jiní odrovnali, tak na to jsem zvědav.